Takže ahoj, vítejte u tady tohoto videa. A tohle video je teda, že končím. Je to fakt hrozný. A asi tak. Ne, dělám se srandu, nekončím. Jakoby na tomhle kanále, jo. Ale budu mít nový channel nebo kanál. Nový kanál. Ten druhý kanál se jmenuje Leposesterka Daros. A budu točit na mobile. Protože tenhle tablet mám úplně rozsekaný, že tady ani nic nejde. Takže tak. Takže prostě fakt se moc omlouvám. Ale prostě tam budu začít jinak. Tady budu prostě už nebudou tak dobrý videa totiž. A tenhle tablet se už nedá opravit, takže tak. Takže pokud chcete, tak si napište Leposesterka Daros. Malý L, teda malý L, malý to, malý S, velký to, malý E, malý L, všechno malý LPS, mezera, velký T, malý E, malý R, malý K, malý A, mezera, 1 a všechno malý los. Takže tak. No takže tohle bylo jenom takový, že mám nový kanál. Takže končím, takže tak. Takže se mějte pěkně a u dalšího videa zatím čau!